Slavia v Brně nevyhrává. O tom se v neděli sešívaní přesvědčili už po 5. v řadě. Tentokrát dokonce inkasovali KO už po první čtvrthodince. Výborné představení brněnských fotbalistů načal v 7. minutě Lukáš Mareček, který nádherně vypálil levačkou z 30 metrů. Za svoji střelu by si určitě zasloužil odměnu v podobě svého prvního ligového gólu, ale slávu za něj slízl Michal Rabušic, který míč odražený od tyče pohotově uklidil do slavistické brány. Tak nevím, jestli jsem to načal, já jsem prostě naměšal balón, odkoplej, takže já jsem si to jenom říkal, jestli to nachystám a když si to dobře nachystám, tak to vystřelím. No a střela měla faleš, takže šla ven, takže já jsem tam očima jsem to tam klačil, ale to je, nic se nestane, když to skončilo na tyčce a když to tam Rambus dorazil, takže to je jedno, kdo dá ten gól. Hlavně jsme dneska vyhráli 2-0 a 3 body máme doma. Další lahůdku připravil o 6 minut později Brazilec Elton Lira. Po Dříždělově vysunutí unikal po levém křídle, odkud naservíroval milimetrový pas na Tomáše Doška. Brněnský kanonýr jeho nabídkou nepohrdl a zvýšil vedení domácích na 2-0. A jak se střelec svému nahrávači odmění? Jo, nic, on nám ještě visí prachy, nedal do kasy, všecko. Já mu koupím cokoliv, co bude chtít. Já si myslím, že jsme podali dobrý výkon a on takhle, kdyby nahrával častěji, tak musím přiznat, že to byla luxusní nahrávka. Překvapila i mě, udělal to fantasticky. Při dvoubrankovém vedení a za úmorného vedra už Brňané nemuseli nikam spěchat. Vycházeli ze zajištěné obrany a spoléhali na nebezpečné breaky. Za celý první poločas vystřelila Slavia na Bureše jen jednou, a to zásluhou ex-brněnského záložníka Jaroslava Černého. Určitě jsme museli hrát aktivně, protože jenom bránit to nejde. Sice on to možná v některých fázích zápasu vypadalo, že jsme jenom bránili, ale ze Slaví prostě hrát nějaký otevřený fotbal, ono to asi nejde, protože určitě ten kádr má lepší než my a my jenom vlastně výkonama na hranici svých možností asi jsme a tou bojovností a tím týmovým prostě výkonem jsme ten zápas zvládli a dopadlo to pro nás dobře. V závěru první půle se po Michnově uvolnění dostával do dobré šance opět Došek, jenže mladý gólman Hanuš situaci dobře odhadl a včasným vyběhnutím svůj tým podržel. Ve druhém poločase se Slavia snažila o zvrat, jenže proti skvěle pracující brněnské defenzivě se prakticky vůbec nedokázala prosadit. No, tak s tím samozřejmě jsme spokojení taky s tím, že i proti tak kvalitnímu týmu, jakým je Slavie, takže soupeř měl minimum šancí. Dvakrát jsme udrželi čistý konto a věřím tomu taky, že to pro hráče bude určitá motivace, povzbuzení a zvýšený sebevědomí. Náznaky slavistických šancí s přehledem likvidoval Tomáš Bureš. Jen jednou mu trochu zatrnulo, když neudržel míč po centru Černého, jenže dezorientovaný Vasiljevič jeho malé zaváhání nepotrestal. Na necelou půlhodinku se na hřišti objevil i zkušený Richard Dostálek, který nastoupil v brněnském dresu po 11 letech. Fanoušci na něj ovšem za tu dobu nezapomněli a přivítali jej bouřlivým potleskem. No a Líša ukázal, že je hráč zkušený, že tomu týmu prospěl, že přišel, vnes tam klid. Podrželi jsme dobře míč a myslím si, že naplňuje to, co od něj očekáváme a ty jeho výkony ještě můžou jít nahoru. Trenér Beránek brněnským fanouškům představil i 2 letní posily z Brazílie, urostlého útočníka Dalma a technického ofenzivního záložníka Lea. Hned jejich první spolupráce mohla skončit gólem, jenže Dalmo výbornou přihrávku svého krajana nedokázal zpracovat. Slavia na konci zápasu ještě jednou pohrozila, ovšem Naumov na Bureše nevyzrál. Pak už Brňané kontrolovali hru a stylem à la Barcelona soupeře prakticky nepustili do hry.
Výborný taktický výkon, ohromná bojovnost celého týmu a skvělá produktivita v úvodu zápasu přinesla domácím zasloužené 3 body. Po výhře nad mistrem museli odcházet všichni fanoušci s dobrým pocitem. Úplně perfektní, když vlastně dáte doma rychle 2 góly a potom vlastně i se na tom jsem přizpůsobil do počasí, vlastně strašně vedro, těžko se hrálo, ale já si myslím, že jsme dneska zaslouženě vyhráli. Spokojený mohl být i Tomáš Polách, který si odbyl domácí premiéru s kapitánskou páskou. Tak určitě dneska to bylo výborný a ty lidi nám hodně pomohli a myslím, že ten fotbal se jim musel líbit, i když to nebylo až tak nahoru dolů nebo to, ale vyhráli jsme a to je důležité. Chtěl bych poděkovat určitě lidem, protože dneska, jak jsem říkal, nám hodně pomohli.